Tuto sobotu 13. srpna pořádala boskovická organizace svoji první výstavu koček. Jedná se o národní výstavu, je to jako premiéra chovu naší základní organizace v Boskovicích, která vznikla v loňském roce. Já zde vystavuji svůj vlastní odchov, jedná se o kočky, které chovám já, je to plemeno Něvská maškaráda, které patří do sibirských koček, a je to plemeno Norská lesní kočka, která teď u nás v České republice zažívá velký boom. Mám zde koťata, jedná se o vrch, svůj poslední, mám zde dvě chovné kočky, jedno kotě. V posuzování si myslím, že jsme dopadli celkem dobře. Vrch koťat Něvských maškarád byl nominován do bisky, do závěrečné soutěže, stejně jako moje první kočička, která je v současné době kastrátka, také má nominaci. Jinak jsme dostali titul CAC a CAC 1 u kotěte a CAC u chovné kočičky, která završila její výstavní kariéru titulem šampion. Pro BTV chovatelka Jaromíra Šmerdová, Boskovice. Takže tohle to je Matýsek. Celým jménem se jmenuje Matez El Tesoro do mi vida. Už má titul DSM, což znamená Distinguished Show Merit, to znamená, že během 2 let vyhrál více jak 10 výstav. A je to nalezenec ze španělského útulku. No, je to naše zlatíčko. Doma máme ještě 9 takových podobných. Na výstavu do Boskovic jsme přijeli z Milovic od Prahy. Na boskovické výstavě vystavala i bývalá tenistka Helena Suková. Jak se dostane tenistka ke kočkám? Úplně náhodně. Kamarádka měla kočku a tak jsem se jí ptala, jak přišla k té kočce, nebo jak jí napadla zrovna ten druh, protože měla habešskou. A říká, no my jsme nejdřív chtěli evropskou egyptskou mau, pak jsme teda si koupili habejskou, no tak jsem chtěla zjistit, jak vypadá egyptská mau, no vidíte, už jí mám. Takže od kterého roku se zabýváte kočkami? No, tak já teprve od letošního března, já mám 2 psy, takže mi trvalo 2,5 měsíce, než pes přestal jako lovit kočku, takže byl to takový můj úspěch, protože chovatelé mi jako říkali, že se mi to asi nepodaří, že už je moc starý ten pes. Ale jak říkám, 2,5 měsíce to trvalo a dobrý. Máte za sebou posuzování, jak jste dopadli? Tak zatím je v nominaci na Best in Show, zatím dobrý. A jak se vám líbí výstava v Boskovicích? Je to tady moc pěkný, jako v zimách pěkný, vlastně klika, že ještě tady nemáte led, takže tady ani není zima. A moc pěkný, všichni jsou hrozně příjemný, dobrá organizace, takže já si nemůžu stěžovat, akorát je to trošku daleko od Prahy. A když se vrátíme k tenisu, ještě jste aktivně v tenisu, působíte? No, aktivně jsem, ale abych si šla sama zahrát, to už moc ne, tak jednou za čas, ale když mě donutí kamarádi, ale jinak jako pro sebe ne. Samozřejmě máme nadační fond dětského juniorského tenisu, takže tam jsem trošku aktivní, pak máme International Lawn Tennis Club České republiky, takže tam zase trošku do toho tenisu fušu, ale je to spíš takové jakoby funkcionéřina, než abych byla aktivní na kurtě. Dnešní výstavy se zúčastnilo přes 80 vystavovatelů z celé České republiky s více než 140 kočkami. Počet návštěvníků typujeme někde kolem 1000. Výzdobu naší výstavy zajistili děti z mateřských škol v Boskovicích, které namalovali obrázky. Tyto obrázky vyhodnocovali návštěvníci této výstavy a vítězný obrázek získal věcnou cenu a mateřská školka získala drobné upomínkové předměty, jako jsou omalovánky Pexesa od našich sponzorů. Absolutním vítězem naší výstavy se stal kocourek Donský Sfinx, Myškin a Mája, paní vystavovatelky Hlouškové z Ivančic. Na příští rok plánujeme výstavu 2denní na mezinárodní úrovni.